zdrojů financování. A nyní se zase můžeme přesunout k dalšímu aspektu. Řekl bych k protnutí opět těch témat, protože pan Jiránek se určitě bude zabývat tím, co všechno by mohla potenciálně přinést digitalizace, tedy a i v souvislosti s budováním energetických sítí. A určitě to bude zase nějaký další námět pro diskuzi a určitě k těm jeho otázkám, které položí, nebo k těm bodům, pak bude zajímavé slyšet stanovisko i dalších účastníků kulatého stolu. Takže prosím, pane Jiránku. Děkuji. Takže opravdu já to mám spíš dělané jako otázky, na některé budu odpovídat já, na některé si odpovíte vy sami. Tak, tady je, co si myslím, že občané očekávají od rozvoje energetické infrastruktury a v podstatě samozřejmě očekávají nemožné. To znamená, očekávají, že distribuční společnosti budou schopné a ochotné kdykoliv zajistit dodávku v rozumné ceně v reálném čase a nebudou havárie, budou mít dostateční rezervy, ale nebude to zase přehnaný a tak dál a tak dál a tak dál. Tak, o čem jsme tady ještě nemluvili, na čem je shoda, a včera to tady zaznělo a mělo by to tady podle mého zaznít i znova, je, že ty páteřní sítě musí být povolány speciálním stavebním úřadem tak, aby to bylo v celé České republice jednotné. Tam si myslím, že je shoda jak obcí a měst, tak a navíc velké zdroje, nemá smysl, aby nějakou další stupeň jaderné elektrárny povoloval nějaký místní stavební úřad. Tyhle ty věci musí povolovat z našeho pohledu jeden úřad v České republice. Co nabízí iniciativa velkých měst je, že by mělo být usnadněno propisování těch strategických záměrů státu do územních plánů. Ono to tady zaznělo z té druhé strany, ale tam si myslím, že je také shoda. Tam, kde shoda nebude, je, že samozřejmě ty obce očekávají, že za to budou státem nějak kompenzovány, protože zvlášť ty velké sítě mohou, když ta obec má malý katastr, zásadně ovlivnit její další možnosti rozvoje. Tak, tady jsou ty otázky, které ve městě často řešíme. To znamená, jestli ti distributoři vůbec vědí, kudy jim ty sítě vedou. U těch novějších ano, u těch starších jsme se setkali několikrát, že jsou v jiné hloubce, na jiné straně komunikace a tak dál, že místo jedné trubky nebo jednoho kabelu tam vedou dva, že nikdo pořádně neví, který je ten správný, eventuálně komu patří vůbec. U nás třeba přes sídliště vykopali strouhu a občané si stěžovali, že tam nějaký distributor něco kope, pak se zjistilo, že tam vedla stará olověná trubka vodovodní do poldovky a nepřizpůsobili občané jednou za týden přišli, vykopali dalších pár metrů olověné trubky a občané si po dvou měsících začali stěžovat, že nikdo nezasypává ten výkop nějaké energetické sítě. Tak a samozřejmě to, co potřebujeme, je, aby ty digitální mapy zobrazovaly reálný stav. Je nám jasné, že u těch starých sítí se to bude dosahovat velmi těžko. A samozřejmě potřebujeme na to jak legislativu, tak, a to jsem velmi rád, že mohu navázat na kolegu z MPO, budou na to potřeba samozřejmě finance. Kraje už něco dostali, ale samozřejmě pokud dostane Karlovarský kraj podobný objem peněz jako kraj Středočeský, tak už jenom z jeho rozlohy je jasné, že ve Středočeském kraji ta síť nemůže být zdaleka tak dobrá jako v kraji Karlovarském. Jenom pro vaši informaci, v Karlovarském kraji je asi tolik obcí jako v jednom okrese Středočeského kraje. Tak, můžeme dál. Tady to je otázka samozřejmě, která nás trápí společně. A zaznělo to tady taky, jak vyřešit ty služebnosti, věcná břemena a podobné věci. Obce samozřejmě si slibují od toho, jak nastavují ceny historicky, jak nastavovali ceny, že jednak ekonomicky motivují ty distributory, aby to vedli primárně v zeleni, ne v silnici, když v silnici, tak radši nějaký, která není čerstvě opravená atd. A samozřejmě za nás by bylo dobře, kdyby třeba ta cena věcného břemena nějakým způsobem zohledňovala cena pozemku, protože pro toho vlastníka pozemku je to prostě omezení trvalé, snížení hodnoty toho pozemku a je celkem logické, že pokud ten pozemek stojí někde
10 000 za metr čtvereční, tak z pohledu obcí by měla odpovídat jiná cena té služebnosti, než pokud tam ten pozemek stojí 100 korun za metr čtvereční. A samozřejmě jsou tam ty další parametry. Půjdeme podle vyhlášek, půjdeme podle znaleckých posudků, protože pořád starostové, starostky můžou být trestně stíháni za to, že nepostupovali s péčí řádného hospodáře. Na druhou stranu shoda celkem je, že by ani ty znalecké posudky neměly ty práce zdržovat. To znamená, podle nás, podobně jako jsme se bavili včera s těmi, kteří mají starosti dopravní infrastrukturu, mělo by to být tak, že se uzavře, dejme tomu, smlouva s moje budoucí, na základě které už poběží povolovací procesy a podobně, a dohodne se, že cena bude odpovídat znaleckému posudku a můžeme jít dál. Tak, povrchy komunikací a zelení, to jsem tady lehce zmiňoval, to je pro města obrovský problém, protože ty komunikace samozřejmě se jinak chovají, když tu komunikaci máte 20 let a nikdo do ní nezasáhl a úplně jinak musíte tu komunikaci udržovat, když každý 2-3 roky přijde někdo, a to nemusí být samozřejmě jenom distributoři energie, ale vodaři, ty, kteří pokládají datové sítě a podobně, a překopou vám tu ulici tu napříč, tu podélně, a vy zjistíte, že tam máte za pár let tolik porů, že můžete dělat nový povrch, pak nedej bože, někdo zutní víc, někdo míň, a po pár letech se vám ty poruchy tam objeví znova. Samozřejmě jsou tam záruky, když ta silnice je nová, jakým způsobem ty věci řešit. To, kde se také střetáváme velmi často s těmi distributory, je, jak zacházet s tou zelení. Zvláště na sídlištích bohužel v minulosti se stávalo, že ne města a obce, ale ti občané tam sázeli stromy. A to někdy i přímo na sítě, nejen do jejich blízkosti. A teď samozřejmě, jak vyřešit to, že obnovuje se sítě, potřeba se tam k ní vůbec dostat, pak existuje nějaké ochranné pásmo a teď domluvit se na tom, aby ta zeleň tam nějaká přece jenom mohla zůstat a zase na druhou stranu, jak ji tam sázet tak, aby nenarušovala třeba ty sítě a podobné věci. Ale tyhle ty věci samozřejmě by nám velmi pomohlo, kdyby existovala nějaká obecná metodika s popisem, jaké druhy dřevin, jaké blízkosti a podobně. Tyhle ty věci si myslím, že pořád se řeší velmi často ad hoc. Tak, čas jsou peníze. Tady mám teda zmínky zejména o zákoně, je tady i zmínka o EE, kterou bychom rádi měli, myslím, také všichni společně, aby byla někdy opravdu na začátku, aby se tam vyřešily všechny problémy, aby se nám nestávalo pak během těch dalších povolovacích procesů, že ještě někdo vzpomene, že byla vyřešena voda, ale nebyl vyřešen vzduch, nebo byl vyřešen vzduch, ale nebyl vyřešen hluk. To se sítěžů tolik netýká, to se týká spíš té dopravní infrastruktury. A jak jsem říkal, to propsání těch strategických sítí do územních plánů obcí si myslím, že jako je nutné, velmi to zdržuje, omezuje to zásadně rozvoj, ale pak by stát měl říct, jako, jak s těmi obcemi bude zacházet. Máme obce, které mají třeba 60% svého území zasaženého nějakou strategickou sítí a ta obec nemá jako vůbec nic, nemá možnost rozvoje, nemá za to žádné peníze, ale je zásadně omezena ve svém jakémkoliv dalším chování. A ta poslední otázka je, jestli tedy ty digitálně technické mapy pomohou. Tak, koordinace staveb, obrovský problém samozřejmě, protože včera jsme to také řešili, zase to bylo ve spojení dopravní stavby a datové sítě. Distributoři energií většinou mají na svém území monopol, takže oni se nemusí obávat, že když někde naplánují, že budou modernizovat, že tam přijde konkurent a zmodernizuje dřív. Ale bylo tady zmíněno, že dataři s tímhletím problém mají, že nechtějí říkat, a bez toho, že budeme všichni dlouhodobě vědět, kde se co bude dělat, kdo tam má jaké záměry, tak samozřejmě žádná koordinace není možná. A teď hned ta první otázka, vědí obce, kdy budou opravovat, stavět povrchy komunikací a podobné věci? No nevědí. Naprostá většina obcí ty povrchy a podobné věci dělá, když má na to peníze. Peníze na to má zejména, když dostane dotaci. A vzhledem k tomu, že se projednávají programy, které měly běžet od roku 2021,
a nezačne se čerpat dřív než v roce 23, tak si dovedete představit, jaké situace jsou obce, když si myslí, že někdy budou něco dělat z nějaké dotace. Nevědí to do poslední chvíle. A zase pak rozumím tomu, že se špatně koordinuje, když někdo má připravenou modernizaci, má to i povolené, a obec říká, počkej ještě 2 měsíce, počkej ještě 1,5 roku, počkej ještě rok, počkej ještě 2 roky, počkej ještě 3 roky. A samozřejmě ta situace může být i opačná. Obec najednou udělá povrch a řekne, teď jsem nechod, teď jsem ještě nechod, teď jsem ještě nechod, máme udržitelnost, má přijet kontrola, jako ne, abys nám do toho šáhnul. A občas se samozřejmě pak stane, že někdy se lehce něco schová pod to, že je havárie. To si nebudeme říkat, že to tak občas není, ale samozřejmě chápu zase distributory, že když se někam nemůžou dostat dlouhodobě a zákazníci na ně tlačí, takže se snaží nějakým způsobem vyhovět. A vzal jsem to velmi hopem, ale těším se na kulatý stůl, protože si myslím, že ta diskuze by mohla být zajímavá. Díky. Děkuji moc, pane Jiránku, i za to svěžné tempo. Obligátně se zeptám, jestli je nějaká doplňující otázka k tomuto. Určitě důležité je, že se tady shoduje Svaz měst a obcí s elektroenergetickými společnostmi, že je nutné koordinovat ty stavby, což si myslím, že se může projevit v těch závěrech z dnešního semináře. I to, že to digitalizace by k tomu měly přispět, to je taky, myslím, jednoznačné. Samozřejmě pak možná uslyšíme trošku jiný názor, jak se to jeví, jak už jste zmínil, jak se to jeví z hlediska těch datových sítí, kde je to komplikovanější záležitost, ale asi bude dobré i tady přemýšlet o tom, co vlastně je možné dělat, co ne. A taky důležitá otázka, jestli tu shodu mezi Svazem města a obcí elektroenergetickými společnostmi nějak více zakotvit, třeba ve formě sekundární legislativy a tak dále. To je další záležitost. Takže ještě jednou se zeptám, není nějaká dodatečná otázka? Pokud ne, tak děkuji moc panu Jiránkovi. A jak už jsem anoncoval, my uzavřeme to portfolio distribučních společností z hlediska prezentací, takže